Takže čaute, zdravím vás Lolman 17 a dneska jsem tu opět s kým? Krížou! Tak, dneska, jak můžete poznat podle jména videa, je to Let's Play, budeme hrát opět náš svět YouTube, kde máme náš úžasný barák. Skončili jsme tady. Tady jsme udělali ty cesty, jak víte z minulého dílu. A dneska bychom chtěli udělat co? Co bychom chtěli udělat? Výpravu bychom chtěli udělat. Tak, crafting si dáme asi k postýlce, no. To bude dobrý. Tak, posteli. Tohle to skopu, to je hnusný. Musím si ji proklumpat. To je blbý, tady tomu pak musím dodělat. Takže tady. Dobrý. Takhle to vypadá divně. Ale to je ne. Dáme klumpač, vrátíme. Sem dáme tohleto. Dobrý, všechno máme. A chtěli bychom jít na výpravu. Takže co bychom na výpravu potřebovali? Určitě náš meč. A dělali bychom si brnění. Jo, uděláme si brnění. Tak Líšo, co chceš říct? Řekni něco. Čau, co máte? Dneska půjdeme na výpravu Takže jedi. a tam budeme koukat, co Mám. budeme, Se ještě kouknu, mám to na easy. co bychom potřebovali semka do domu. Tak, co bychom potřebovali podle toho? Takže třeba bychom potřebovali, Hodně krumpáčů. hodně bychom potřebovali třeba dřeva, Jo, to je dobrý nápad. To Tak. si vyrobíme. uhlí zkusíme najít Uhlí už nemáme správně. a pak někdy potom půjdeme domů a tam ještě tady to vylepšíme, aby to bylo ještě větší, aby tady To sem uděláme. víc místa. To sem uděláme. No tak, prostě něco A já bych navrhoval, aby jsme udělali tady, aby šel takový chod do podzemí. No tak jo, Tam bychom si něco počkej, udělali. jdi tam. Prosím tě, něco jsem ti chtěl připomenout. Jdi tam. Jo. Tady tak, nějak. No tady to rozkopej, protože aby jsme, kdyby jsme chodili do toho, ne, kdyby jsme chodili, tam uděláme dveře a kdyby jsme chtěli chodit do té kůlny, tak aby jsme mohli nemuset to celý obcházet. Že tady uděláme Tady, dveře. jo, tady. A já už mám nápad, jak to uděláme. Takhle si vezmeme. My už máme strašně málo dřeva. Jdu nakopat dřívku. Tak, dřevo jdem. Můžu? Co? Můžu to dřevo? Co? Ty máš jednu ruku, jestli nevím. Čím to kopej. Tak, když bude kopat dřevo. Tady, takhle tím. No, teď to posun. Kopeš ty, já budu chodit. Ale nemusíš to pořád držet. Že to bylo. Tak. Dobrý, díky za spolupráci. Co práci dělám. Tak, máme 47. To by mělo stačit. A tenhle ten dům takhle si vyděláme, aby byl hezčí.
To je tady. Štěstí od té strany. Takhle to uděláme. A tady mě napadlo, kdybychom to takhle mohli spojit. Co ty napadlo? Tak jo, to bude teda opravdu bezvá, kámo. Výborně. No, a já si vezmu ještě jeden kabel, ten mám tady. Počkej, co se stalo? Ježiši, pardon. Zajímavé video. Nefunguje myš. Připojím, dobrý. Nefunguje, pardon za komplikace. Tak jdeme. Vyrobíme, co si vyrobíme? Lopaty přece. Tak, tady jsem vyhodil ty, ne? Jo, Musíme tam dát dveře přece. I tady jsou dveře. A to ne. Díky. To jsem vymyslel pěkně blbě. Ajaj. Moje pole. Naše pole. Jo, Aspoň nás to. aspoň to sklidilo. No jo. Tak. Aspoň tady taky to sklidilo. A ty tu. Teď tady to počítáme. Je, hned na to máme. Tak dobrý. Tady uděláme světlo. Tady to je dobrý. A tady. Čuf. Takhle to uděláme. Tak. Je tam. Tady by se mohl udělat skutce. Super, takhle to je. Super. Uděláme takhle. Skutky. Tak. 4 skutky. Jsem si dával tohle. Tak, takhle. Co je tohle? Tady to vyskočíme. Tady to vyskočíme, dobrý. Tak, tady to máme dobře uspořádaný, tady si vezmeme ještě zbytek dřeva. Hej, to roste celkem rychle. Tady máme bambus. A teď jsme přece ještě před výpravou. Ale už se smívá. Tak se jdeme vyspinkat, veď? Tak. A před výpravou už vím, co jsem chtěl udělat. Já jsem chtěl udělat knížky. Knížky, bambus. Počkej, tam ještě ty dveře pak. Teď takhle. Tam. Tak. Sem uděláme knížky. Paper. A myslím, že na knížku potřebujeme hodně papíru a kůže. Nevím, jak se to dělá, jestli si vzpomenu. Takže knížka se udělá takhle a takhle, že jo. Jo, mám knížku, super. Mám další knížku. Tak, přesně to vyšlo. 3. Máme knížku. Máme 5 knížek a jdeme si udělat knihovnu. Tak budeme mít jenom jednu. Tak, knihovnu. Kam ji dáme?
Počkej, tady do toho. Sem? Chtěli bychom možná ještě jednu. No to potřebujeme víc bambusu. Tak si pak nazbíráme. Pak až přijdem, tak určitě bude. Tak a my už bychom mohli jít na tu výpravu, co? Tak Ještě jo, tak Ještě tam vrátit bambus. ještě počkej tady to chtěla světlej. Já tady nic nevidím. Ty tady nic nevidíš? Co tady nic nevidíš? Tady dobrý, prosím tě. Tady? Nahoře? No ty zdi. Takhle. Dobrý. Já. Tak, tohle máme, můžeme se nakopat zívko takhle. Myslím, že všecko máme. Kromě jídla. Dáme 3 takhle. Uděláme si chleba. A já myslím, že můžeme. Počkej. S tím mě teď ještě něco napadlo. Jedeme. A jídlo si ještě uděláme takhle. Koukej na to. Takhle si uděláme polívky. Tak, už máme 4 polívky. Takhle. A já myslím, že můžeme vyrazit. Co ty na to? Taky, tak můžeme jít, tak jdeme. Tak já se ještě nakopám polívčičky. Dám si jednu. Dám si tam. Dobrý. Tak jdeme. Půjdeme pořád asi rovně, veď? Asi jo. No. Jsme se radši nestratili. Tak. Tak. No, tam máme ty šutry, když tak. S kterými jsme se i tak ztratili. Jdi tam. Kam? Tam. Nechci po šutre chodit. Já chci jenom vidět, já jsem tady. Takže to jsou květinky. Květinečky. Sluníčko už bude zapadat. Jsme to zavedli. Tak houbička. Tak. Co bychom mohli udělat? Zkusíme najít nějaký zvíře. A zabít ho? Jo. Dobře. Jsme si mohli vzít nůžky, víte. No, Nevadí. to ne. Čau. Zkusíme najít nějakou kravičku. Co nám dává ovečka? Vlnu. Tak, tady jsou taky další. Tady jdeme. Tak, vidíš něco? Nic. Au. Nic nevidím. Pepinko, to seš ty? Já ti poznávám. To máš za to, že jsi mě Pepe. Hele, co pak tady je? No tak tam se nechce. Fuj, já nesnáším díry, když mám se zombíkama. A už budu zapadat. Takže můžu zpátky, co? Hele, ovce, taky zabije. No, nedostujeme.
Nemáme. Máme. Já chci jen tak zabít. Jen taky zabíjet nebudeme. Bude Pepinka druhá, třetí. Tak. Tak se vrátíme a zkusíme jinou cestu. Je to hezký, jak ladí v tom. Abych tě ostříhal. Je tady let. Všecko je zamrzlý. Mě vždycky dostane, jak pod tím ty chobotnice plavou. Je tak radši jdem domů. No, máme ještě čas. Čau, Pepinko. Pepinka je Pepa. Čau. Proč lakem? Viděli jste to? Že tě asi miluje. Ale já jdu. Už se schovala. Počkej, jdou slepice na chleba? Jsem v Minecraftu. Tak. Sklepičko, nejdeš? Tak nic. Čau. Kdyby jsi šla, tak bych tě nezabíjel. Jednu zabilo, aby jsme tady měli dvojce. Čau. Budeme mít papán. Ty kravičky, jdete i na tohle? Nejdou. Příští den, než skončí, tak si vemu obilí a půjdu na kravičky. Je láka. Ano, je. Počkej, hlavně, aby jsme se nepřipravili. Jdeme jenom rovnou. Tak dobrý, máme ještě dost hub. A nazbírali jsme hodně masa. Tady doleva. Musíme to podle těch. Tímko už bude zapadat. Už jsme se měli vrátit. Jo, to máš pravdu. Takže, pu. Jo. Slyším kostru. Ne, já nechci kostru. Radši utý. Máš domeček, můžu vidím tady hezky. Hele, vidíš? Můžeme jít podle toho jít. To máme na Ale už vidíme to nebude. já teda ne. Ty ho nevidíš, jo. Tak. Hups, aha, hups. Přesně jsme se vrátili. Hups, aha, hups. Hups, aha, Venga. Rychle, než přijdou zombíci. Ještě není. Už asi, jo. Ještě ne. 3, 2, 3, 2, 1, teď. ho. Přesně. Tak, já si posunu židli, čekej. Tak, nádherně jsem se vyspinkal. Co pak tohle? Ty počkej. Jo. Ne. Je tady
tady to stačí? Ne, Podíváme se, jak nám vyrostlo. ano, určitě vykopím pár stromů. Je to tak nádherný, že je v tom lese. Tak, tady. Kopeme si dřevo. Jo, proč nejdu tam? A navíc tam nemůžeš. Našel stejný to dřevo. Super. Úplně nám ještě nevyrostlo. Bambus taky ne. Koho polijeme? Myslím, bys měl povalit. Třeba tou vodou, třeba. Jdeme dělat, zkusíme udělat třetí patro. Třetí patro? Ne, to by bylo hnusný. Ne, já vím, co budu dělat. Co? Co uděláme? Tohle je navařené. Mám jídlo. Dobrý. A jdu udělat tady ten vchod. Jo, někam mach. Udej ho malej, třeba tady. Tak malý. Tak. Udělej díru. Jsme se nevěděli, že tam je díra, ne? Musíš tady svítit. Já musím, já můžu. Tak, teď kopeme tu díru. Myslíš, že by to takhle hluboký? Ne, nestačilo. Tady není vůbec nic vidět. Takhle to vykopím. Tak, takhle to vykopem. Dáme to takhle. Myslíte, že to bude stačit? Asi jo. Jo, Počkej, tady dej. Bude to stačit? Tak jo. Asi bude. No to teď. Já už myslím, to vlastně. Rozvej. Tak já rozsvítím. Takhle. Tak, a tohle nejspíš doděláme v příštím díle. Tak takhle jsme to začali. Tak já se s váma loučím. Ahoj. Ahoj.